To smradí, viď? Smradí to jsou. No jo. Co to smradí, nenčí? Kuk. No, já to vidím. Ahoj, naninko. Ahoj, naninko. Těší myška, veď?
No ahoj. Ahoj. Pojď honem. Tady. No poběž. Poběž. Yeah.
Macha, spadneš. Čínská firma už vyrobila na 30 modelů, které dodává do různých států světa. Nejvíce ale právě do